Jsme tam můžeme jet, jo. Dívám se na lidi kolem sebe a vidím stromy. Dohromady tvoříme lidský les. Spolu a přitom každý sám za sebe. Každý jinak. Já a stejně tak i všichni kolem mě. Občas se cítím, když jsem sama proti celému světu. Nemám se na koho spolehnout. Čím dál častěji přemýšlím o větě, kterou jsem slyšela. Ta věta zní: neboj se, nejsi sama, jsem tu s tebou. Pro mě je tato věta velmi důležitá, protože se mu to cítím velmi často a bojím se ní. Díky této větě jsem si uvědomila, že na tom světě nejsem úplně sama. Mám rodinu, tanec a pár dalších přátel, kteří na mě záleží a mají mě rádi takovou, jaká jsem. Celý náš život, každý prožitý okamžik se ukrývá v našich letokruzích. Nelze je spatřit pouhým okem. Přesto je jasné, že úplně každá chvíle, kterou jsme prožili, všechno trápení, výzvy, bolesti i strachy, ale i to úžasné, naplňující, radostné a nadějeplné putování skrze tenhle život nikam nezmizí.
Skrze tanec poznávám sebe. Učím se vidět druhé. Uvědomuji si, jak důležitá je spolupráce a umění naslouchat. Myslím, že je hodně důležité najít to, co nás v životě opravdu baví. Může to být maličkost, třeba jako s radostí zalévat kytky, nebo sypat v zimě ptákům zemí do krmítek. Nebo to může být i něco jako tanec. Vždycky jsem měla strašný strach z budoucnosti. Nikdy jsem nevěděla, co bych chtěla dělat tak za týden, natož celý svůj život. Stačilo mi jen pomyslet na budoucnost a bylo mi smutně. Každopádně se to změnilo. Potkala jsem hodně lidí, kteří mi ukázali, že se na všechno můžu koukat jinak. I na ten všechen stres a smutek.
dává mi naději do budoucnosti. Když se dívám nahoru, na nebe, skrze koruny stromů, říkám si, jak bychom asi vypadali, my lidé, kdybychom měli křídla a vlastnosti ptáků. Oh,
moře, je ta práce pod hladinou. Trochu mě překvapilo, že balet opravdu bolí. Hodně. I když to tak na první pohled asi nevypadá, tak mi strašně moc chybí. Je to vlastně hrozně zvláštní. Jak mi může chybět někdo, koho jsem v podstatě vůbec neznala? Říká se, že čas léčí, ale já mám spíš pocit, že čím víc času uplyne, tím je to horší. Prý je lepší nemít žádné vzpomínky. Vzpomínky, pro které bych udělala cokoliv. Každý má něco, co ho uklidní. I já mám něco, co mi pomáhá. Ráda píšu. Uklidňuje mě vědět, že nikoho nezajímá, jak dlouhé to je, nebo jak moc chyb to má. Každý jsme jedním písmenem. Slabikou, slovem. Nedokončenou větou i tím, co je mezi řádky.
když v ní píšeme ten svůj příběh. A pak taky společně tvoříme ten, který ovlivňuje životy nás všech. Každý jinak. A to je na životě to fascinující. Takže děkuju vám a přeju krásné Vánoce.